Tak se tu hlásíme s dalším videem, které bude zaměřeno na muže. Chlapce. A děti. Muže. No, rozhodli jsme se, že dneska do svého videa zapojíme i, jak bych to řekla, hosty, kteří nebudou jako v podání nás, ale budou to opravdoví hosté. A jako první jsme se rozhodli, že zavoláme, říká se Tomášovi nebo Tomáši? Tomáši Kolderovi. Chci říct, že tohle to vůbec není plánovaná věc a pan Kolder o tom vůbec netuší, takže uvidíme, jestli nám vůbec zvedne telefon a vůbec v jakém rozpoložení zrovna bude. No, teď to polají, ne? Ne, voláme, hned voláme. Tak tady k tomu. Jo. Dáme to na reprák. Wow! Tomáš se asi bojí. Ale aspoň si poslechnu písničku. Říkej si. Tohle ta písnička přesně tak bavit. Dobré, tak Tomáš to nezvedá. Dobré. Budeme pokračovat dál, tak zavoláme komu? Zavoláme Tomovi. Ne, Tomovi, se stydím Tomovi. Tak Vojtovi. Tak Vojtovi. Další, tady na seznamu máme Vojtu Vaňhar. Tu. Tam bude písničku. Myslím, že ne. Nemá písničku. Myslím, že tohle video bude mít hodně líbí se mi. To bude hlavně úspěšný dneska. Dobré, no. Tak ještě. Podívejte, jako za 10 minut máme jeden slíbený telefon. Takže doufám, že vás nesklamem. No, Jahutkovi, tak zkusíme Petra Jahutku. Ten to zvedne, to je takový prasák. Proč to mám půl jedné? Nejma, chce se mi čůrat. Všichni nám to zvedají. Tak sobota večer, kdyby seděl doma u telefonu, že jo? Dobré. Tak zkusíme našeho věrného přítele Martina Ormandio. Všem nevím, jestli dneska nebude zrovna se svým... On má oslavu. Dneska? No tak to poznáme. Zkusíme. Účastník není dostupný, prosím. Dobré, tak zkusíme Honzu Hášu. To bude úspěšná dneska. Co to bude chlamat? Jo. Jsem říkal, že na snowboardu. Bože. Jsme vyčerpali veškeré. Dobré, tak dejme číslo na toho Kubu. Jo. Kuba. Zkusíme Kubu. Kuba to nezvedne. Flegra. Nebo Kuba to... Flegra, vole. Prostě jsme ve vysílení. Promiň. Tady, už ho mám. No. 605 758. Tak musíš ale začít ty, že to jsi ty, jo? Ať ví. Já ho neznám. Tak Katka říkala berem, tak berem. Čau, Kubo, tady Katka. No, Ahoj, tady Terka, já jsem Kačina kamarádka. Prosím tě, viděl jsi naše videa na internetu? jo, viděl. A jsi ochotný se stát jako jedním z nich součástí?
No dobře, já nemůžete zavolat za chvilku? Tak počkej, tak ty jsi jediný, který si nám to zvedl, víš, tak my jsme docela rádi, že s náma budeš spolupracovat a za chvilku máme slíbený jeden jediný telefonát, takže bys nás docela zklamal. No, ale já fakt nemůžu teď. To je v prdeli. No, dobré. Dobré, tak zavolej za chvilku, jo? No, dobré. Tak děkujem. Ahoj. Dobré, úspěch. Tak ještě tam Tomovi. To je blbé. Ježíš, tak já se podívám, ne? Ještě můžem Patrikovi, to je jistota. Ale ten by zase nepochopil Kolik je otázky. hodin? 38. Křepašovi. Ne, ten je zase někde s nějakou babou určitě. Prosím. Tomu můžeme, ale ten se připravuje. Ten je ve chlívě. Aha. Blbo? No, tak volej. Ty máš jeho číslo, ne? Jo. Prý já teď nemůžu. To je hajzl. Řekli jenom tak. No, tak víš, ty mě, ne? S malým Kubou. Jo, dá se to tak. Do prdele už tak, mě serou všichni. Konec videa.